Třetí otázka. Jaké je spojení mezi studiem a kongresem? Jaké je spojení mezi tím, co studujeme, a kongresem? Víte, je to úžasné. Protože když začnu cítit, mít všechna tato rozlišení, poprvé jsem vystaven spojení. Stojím před spojením. Namalujeme si to. Je to jako 359 stupňů všech možností, které mám v životě. Vidíte ten nákres? Že všechny možnosti, které mám v životě, 359 stupňů možností. A pouze jedna možnost je nyní otevřená, kterou mám směrem ke spojení. Já napíšu to zde, udělejme kruh jako velké spojení. V tomto spojení máme náš bod v srdci. Toto je naše společné shromáždění, toto je kongres. A od tohoto okamžiku, řekněme, že toto je náš výchozí bod, toto je to, kde jsme my nyní. Toto je naše současná situace a nazývejme to od 24. do 26. října. A zde čelíme společně mnoha rozlišením ve fázi, kterou nazýváme příprava. Čemu budeme čelit, je například svoboda volby. Teď mám všechno z mého života a toto je něco, co cítíte, jako nějaké probuzení zhora. V okamžiku, kdy poprvé v životě čelím spojení, možnosti po skutečném spojení, pak můžeme říci, že ve mně povstává něco nového. Toto je moje první setkání s egem. Ego. Myslel jsem si, že ego bylo, víte, jako herci ve filmu, mají ta velká auta, krásné ženy, velké domy a tak dále. Jsou slavní a cítí se nadřazení nad každým a toto je ego, politici, bohatí a tak. Toto není ego, toto je malé ego, které se ani nepočítá. Ego začíná a můžete ho měřit a cítit pouze před spojením, když stojíte proti spojení. Potom má ego mnoho jmen, faraon, Haman, a začínáte svůj vzestup a cítím, že všech těchto 359 možností převažuje, že mají hodnotu, jsou ospravedlnitelné, skutečně cítím. Ano, víte, celý můj život je tak reálně najednou nemohu přijet, protože tento datum moje tchýně přijíždí na návštěvu a už jsem jí to slíbil. A tchýni, co tolik nesnáším a nechci vidět, ale musím tam být, nebo je, nemám peníze, protože a v jiných případech si kupuji nový iPad. Tedy, toto je ta svobodná volba, protože přede mnou jsou nyní dvě věci. Možnost dosáhnout duchovná. Nakonec potom všem, co jsme si řekli, toto je ta možnost setkat se s učitelem, Ravem Lightmanem, potkat přátele nebo jít kamkoliv jinam. Ospravedlnit se. Co to znamená konfrontovat ego na kongresu? Dosáhneme toho bodu, ale jsme stále, víte, mohu také vidět budování mého přání, protože nyní je moje přání ovlivněno celou společností. Všechno, co vidíte, celý kruh je celá společnost. Každý možný vliv, který nás napadne.
Ze všech šesti přání, pamatujete si, jídlo, sex, rodina, čest, moc, peníze, znalosti. Všechny tyto přání mě ovlivňují. Jak mě ovlivňují? Jedinou věcí, kterou je důležitost. Pokud chci, aby tato přání, která jsem vždy hledala, tento bod v srdci, pokud chci, aby převážil, byl větší, musím pozvednout důležitost tohoto přání, abych viděl, že všechny tyto přání, všechna tato přání, všechny tyto věci, co vnímám, jako by existovaly, jako by byly důležité, můj šéf v práci, skutečně zde je také práce, není nikoho jiného kromě něj. A musíte porozumět, doporučuji, abyste si to přečetli. Protože potřebuje porozumět, že Stvořitel nám posílá všechny tyto překážky a odmítání za jediným účelem, abych odhalil nebo vytvořil skutečné a silné přání namířené na něho. Jak to udělám? Začnu se připravovat na kongres. První čin, cokoliv děláte, klikněte na registraci. Tak to všechno začíná. Pokud ne, tak myslíte ano, ne, možná, registrace. Po tomto okamžiku začíná příprava a myslíte pouze na to, jak přijedete na kongres. Z mé zkušenosti, mnohaleté práce s Italy, vás mohu ujistit, že jsem mluvil s přáteli a oni mi říkali, ne, já nemůžu přijet a je to to a to a ono. A vidíte, že v okamžiku, kdy jste společně, pozvednete důležitost, pak to vnímání reality se změní, jako by se tyto věci nestaly. A potom vidíte, že to bylo moje ego, které mě ukázalo tyto věci a dokonce jsem si vymyslel, ani to neskontroluji, ani jsem si nebyl vědom toho, ego to prostě pracovalo uvnitř mě a ukázalo mi to. Já si také pamatuju, že jste přesvědčen, že je to skutečnost a že nemůžete přijít. Také si to pamatuju na své, já si to taky pamatuju. Jak začnu svoji přípravu? Napišme to znovu. Víte, je to, týká se to všeho, co tady děláme. Nejdříve je zde jen jeden bod. Stále nejsem v přípravě, přemýšlím, zda přijet či nikoli. Nezačínám s přípravou, může to být také 25. října. A možná pak začnu přemýšlet, OK, já přijedu, ale pak budu mít jen jeden den na přípravu. Pokud vstoupíme nyní, což přátelé dělají, dobře, přijedu, pak odhaluji nové stupně, nová rozlišení svobodné volby. Dobře, připravím se nebo ne? Rozlišení, čeho chci dosáhnout na tomto kongresu. A přichází další rozlišení, jak budu s přáteli, budu aktivní, budu pasivní, odhalím, co to znamená dávat, odevzdávat. A víte, tato rozlišení, a nechci vám říkat, jaká jsou, odhalíte to sami, oni rostou až do toho kongresu samotného. Víte, chci odhalit Stvořitele nebo ne? A vždy tato svobodná volba, svoboda volby, odhalíte, že máte, že má tolik dimenzí mezi těmito stupni volby, že celý tento trojúhelník, co jsme tady nakreslili, je opravdu naším přáním, naším kli, nádobou. To je to, co rozvíjím, procházím skrze přání, ale jak to všechno mohu rozhodnout? Z tohoto bodu.